Na Beast Wars 4 nás čeká souboj dvou bojovníků, kteří se u nás už představili. Filip Guardian je po třech zápasech neporažený. Všechny tři soupeře dokázal ukončit v prvním kole a na VFN 1 deklasoval Weidenthalera. Ondřej Hlaváček, který na VFN 2 porazil Kokyho, zatím výsledkově nenaplňuje svůj potenciál. Dokáže bojovník s kvalitním wrestlingem otočit svůj nepříznivý rekord a porazí tím Guardiana? Vstupenky už teď v síti gooutout.net.